A vyrojeli jsme sem. Kam? Ty vole, dolazaní. Dolazaní jsme dojeli. Čeká nás krásných 400 km před námi. Jak to zvládneme? A kolik převýšení máme, Honzo? Myslím, že kolem 25 000 metrů. No. Tyhle ještě ani nezačal. Hlavně doplníte chutí. Druhý den. Krásné počasí, jak na pláži. Začíná to krásně. Je pořád velmi krásně. Kámo, nekopne mě tohle. Jdeme se koupat do jezera. No, oplachu kůlky. Tak, vytřít prdelku. Tak. Zase máme kraví v cestě. Dneska jsme si sehnali parádní bydlení na večer. Máme tu bar, gaučík. Už se nám chodí slivovička. Nový Zéland. Běžím na cestička. Ten pátý. No. Krásnou cestou. Dáme krásné pozvolné stoupání. Dobrý cestě. Mělo by být krásné pozvolné klesání. A doufáme teda, že to tak bude. A jdeme krásným údolíčkem. Guten Tag. Po 5 hodinách cesty jsme konečně dosáhli dneska vrcholu. Vyvrcholili jsme. Máš nějakou úmrtku na nosi? Také. Jo. Bude to i vyvrcholení.
Den šestý. Modelářská hora. Je tady hodně lidí. Jo, takže jsem jezdí lanovka. Good. Dneska docela nuda. Jo, no. Ale... Zadarmo, ber to. Přesně tak. Dnešní noc strávíme tady pod touhle skálou. Tam je hozík. A tam budeme jít tam. Dneska nás nepraží sluníčko, to se nám jde zatím dobře. Ještě aby to vydrželo. Tak uvidíme. Dávej, dávej, dávej. Bunder, krinde! Ty čas, hořeli mi lítko. A tam u toho jezera? Tam. Tam bude spát. Ledovcové jezero. Vážení, představují vám. Pivovica, pivo, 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 pivo. Teplé, teplé. Pereme, pereme. Pereme, bradlenky. Tancuj, tancuj, vykrůcaj, vykrůcaj. Počkej, nech, nech, už trošku zapáchají. Ano, lidé se na nás v obchodě dívali. Ano, ten nocný. A dneska razíme do nejvyššího místa. A míříme tam někam přes vrchol. Pomalu listě stoupáme vzhůru. Ano, nejvyšší vrchol. A bude naše největší vrcholení na tomto výletě. Tak. Tak. Nejvyšší vrchol překonaný. Vrchol se jmenuje Blue Limbs Lab, je to 2840 metrů. A na druhé straně je mlha jako prasy, vůbec nevím, jak máme. Jdem dolů, těžko říct, co tam bude. A byl to masakr. Fakt jako masakr. Ne, dělám si prdel. Holubečák mašný jak prase. A veselá kráva. Už se nám vyjasnilo. Tam dolů jdeme. A pak zase někam nahoru. Den devátý a po včerejším Mordoru jsme šli sama dolů a se jen dostali tam nahoru. Nahoru. A dneska je to easy, dneska je to 2.6, myslím. Jo, včera to bylo 2.8. Easy. Malina. Finální schody na vrchol. Po 4 hodinách chůze nahoru. 7 kilometrech. A 1300 metrů nahoru. Tam za chvilku budem. Čel! Takže jsme na vrcholu dnešního dne. Potkali jsme Michaela z Německa, který jde stejnou trasu jako my, akorát z druhé strany. Já, OK. A kde jsem si ujicu? Yeah.
Guten Tag. Máme nakoupíno. Co jsme nakoupili? Kilo raviolí. Kilo raviol. To bude větší říčka. Dneska přes noc má pršet, brutální bouřky. Ale nám to nevadí, protože ta přístřešku. Den desátý, opět jdeme nahoru, není špatné počasí, není špatné oblečení, my máme furt stejné oblečení, takže je furt dobře. Ale na koži tady jezdí, ale probíhá tady nějaký závod. Inferno. Inferno. Jak se máme dneska? Máme výborně. Ano, kolínka bolí, jaj, to nie je dobré, to nie je dobré. A jak mocno bolí? Jak klíč. Jako sorry, ale Decathlon boty 1800, naprosto vynikající. Puchýře nulové, jako pravda, pomáháme si dětským pudrem. Pěkně do ponožky, do nohy, do boty. Den 11. Asians everywhere. All the time. All the time. Because the bus is going here. Oh shit, motherfucker! Can I get a little more? Can I get a little more from you? Comunista! Krása. A proto tomu. Ten 12. A ještě furt nejsme nahoře a je jedna hodina. Ale hodina zbývá. Hodinka. Plán platin. 2745. To wake you up, I see you smile, sleepy girl, come on down, let me up, now that window's closed, to your heart, to your soul, cause no matter how hard you hold, you always gotta let go, and we were young, trying to fight the world, poison took, I guess everybody has a limit, sometimes I think whether things could have been different, but it's hard to change your mind when nobody wanna listen, it ain't a dream and it's never what it seems, we could believe but they never let us be, it's hard to see when you living in a storm, and the struggle of it all got you thinking that it's wrong, but that flame burns strong, and even though you're gone, I know that flame burns on, that's why I wrote the song, it's come on, it's not to call you back, but tell you that I won't forget, through the pain, the change, there's no regrets. Den 13. je potřeba regenerace, takže jsme si dali day off. Stressing. I see the hurt in your eyes, I can't help, damn, the whole thing is so depressing. I wish I could have been, should have had, didn't do. Now the time is up and I'm stuck here missing you. But we got stopped on that ticking, ticking clock. Time fades all, you miss it on your mission to the top. Take a moment, let it go, gotta move, gotta break through. Gotta keep it real, there's no chance I'll replace you. Den 14. Uvidíme, jestli se to vydrží.
Tejno to nevydržel. Tejno to nevydržel z kopce dolů, když to vypadalo začátku pozitivně. Prostě to nedávám, no, ten zčejší. Půlnus, co tam máme. Můj prostě nechám si dát, takže... To musím zabalit a jedu domů, no. Ale bylo by s tebou fajn. I'm alone. Good evening alone. Tak, už jsem sice sám, ale zase... Den 15. Jsem tu sám, ale kole mě jsou tak 3-4 vodopády za mnou. A hned tady mám za mnou kámošku novou, že? No. Tak už na mě ty tere. Ta nahoru je náročná, ale se jste dolů ještě horší. Den 16. Slunce praží 8:06. Jak pán. Aha. Já už mi trošku mrdá. Den 17. Tak, už je konec dne. Ty raviolky. A pivo. Den 18. Samozřejmě pro tento speciální okamžik jsem si koupil jedno tady pisko. Děkuji tím řetězci Volk, který vyrábí piva za 90 centů. Fantastické. Takže jsem krásně koupán, čistý a už se dosti nesmrdím. Den 20. Tohle je poslední údolí. Tady Čiřavský důl asi. Tam je Vaduz, tady jsem si jistil. Den 21. Teda ve Vaduzu v Lichtenštejnsku. A vzpomněl jsem si na jednu paní, kterou jsme potkali tak před 12 dnama ze Švýcarska, taková postarší, že tady byla jednou a že byla trošku zklamaná. A já s ní musím souhlasit, protože tady jsme jako nic není. Bylo mi krásný 60 franků, 250. Samozřejmě to nebudu měnit, tak jsem si dělal radost. A koupil jsem si tady švýcarský růž. Tak aspoň mám nějakou památku na to, na Švýcarsko.